Majku! Petra ven! Opět spolu na cestách. To už to se nám to pode jinak než na fichtlu. Ta dálnice teď, to se to pojede. Tak jedem. Který se odveze, Širko? Tohle se veme domů, viď? A to jsme na začátku. Jako kráva. U mě poctivo sama. Ty brďane. No. Tak sorry, mistře. To jsou lísky jako kráva. Říkají jako kráva. Jako kráva. Je to tam napsaný, ne? Co? Ne, to řekni mi, vole. Ne. Jo, tak já to řeknu. Plán byl takový, že si tady lehneme kesečně na pokoj ještě asi hodinku dáknu. Ale já to Cyrilovi rozmlouval. Tak. Je to dobrý tak. Balíme dál, pěkný. Doporučujeme. Pišelka. Tak pokračuj.
Na Sněžku. Ale potahu. Masakr. Ty vole. To potíš kreč, jo. Teď jde taky potahu, vole. 200 v sedle. No to jo. No, ty máš pomoc. Tak Jiříku, jsi spokojený? Naprosto. Zatím. Takhle. A kdo nejel? Jeho chyba, přátelé. A kdo nejel, tak je debil. Chcete jo, přesně. Co tomu dodávat? Možná Fricek, vole, nebo Helmut, vole. Pitomci, radši jezděte na motorkách a užívejte života. Čau. Přesně, nazdár. Mně se vybrdal telefon, dívej. Nespadni. Jirko, pomalu, a? Jo. Ty krám. Nejlepší jsou ty tvoje vysokohorské boty na tyhle ty túry. Viď? Ty jsou, panečku. No, a víš proč? Prvě někdo machroval, že se vem pantofle a nakonec si vzal boty. Nakonec. Jirko, jak nám pěkně začíná pršet, viď? Ale to je takový jenom... Doufejme jenom májovej. Přesně. Pane, toaleta. No, je to tam. Vojavka. No. Přitom nahoru se nesnáš, viď? Vidíš se? Já se nevejdu. Tak stejně zpátky. Já to vybourám, počkej. Otevřete se. Sezame. Ale kam jdeš? Jirko? Dobrý, a tam je východ, ne? A co je tady? Počkej, vole, fakt jo? No, to je možná... Teď si mě úplně zblbnul. Tam je taky hajzl. Jo, jak mám ty brýle, víš? Tak hovno vidíš. Pustí mají slečnu. Máte víc, můžete jít. Ježiš, je hodně, tak, víš? No. No. Jak mám ty brýle, tak se neviděl odbočku, vole. To je dějí, Jouro. Ale je to prima zábava. Na motorce, viď? Sedíš, valíš, užíváš si. Tady, tam jsi... tež, v krásný přírodě. Vyšťavený jako svině, vole. Ale je to krásný. Propocenej, vole. No počkej, tak teď mi to půjč. A můžeš nám taky něco k tomu říct. Strašný. Ale jo, jde to. Ale já bych teď Cyrile, zastav se, prosím tě. A ukaž nám svoji krásnou outdoorovou obuv.
Protože jsi říkal, že si jaké máš pantofle, vole. A jo. Vzal si hovno. Nakonec se mi to vešlo do mého skromného baťušku. Dobrý den. Tak Jiříku, Prachovské skály, dobrý to bylo? No, nesklamali, bylo to perfektní. Všem vřele doporučuji. Chodů jak najebáno teda, ale jo, dobrý. Jo, pěkný to bylo. Pěkný ne, stojí to za to, stojí to za to. Tak třeba příště někdo pojede. Našlápali jsme sice 10 km, ale to nevadí. Tady jsou 4, ale šlapali jsme 10. Šlapali jsme 10, v tom žádná. Stojí to za to. Tak, tak. Tak čau. Dobrý. Na pokoj. Tak, tak už vypínám, ať to holky nevidí. Hele, já vím, že slyší. No, Sofínko. No, dobrota. No ty jsi, jsi kočka, viď? Ježiš, ta by madlička, ta by koukala. Ta by chtěla domů. Tak, tady jaké bydlení, jaký máme pěkný? Jáva. Jáva. Já. Já máha. Bydlení. Všechno na prostým pořádku. Bydlení úplně super. Koupelnička aký, viď? Teď no. Mi dali spršku. Co víc si přát? Nejlepší je plzeňský. Nejlepší je plzeňský. A pamatujte se. Ale tam si dej žebříka vymejte. Ještě si musíme umýt. Tam si dej žebříka. A zavolá domů, než tak přijde. Kamaráde, pokoj číslo 2. Kdo by chtěl zavolat? Hele. Já už spím jako v rakvi. Tady chvastáš 12, vole. A kdo říkal, že by si dal ještě jedno? Já. Ano, byl jsi to ty. Dobrý je to. V pořádku. Jsem spokojený. Můžeme jít spát. Tak dobrou zasínám, noc. Krám. Dobrou noc. Dobrou noc. Počím, spím. Tak Jiríku. Jak se spalo? Dobře, člověče. Tvoje taky? Příjemně. Krásně. Ale necítil se nejlíp, člověče, po včerejšku. Padá to dobře venku, ne? Jo. Jo. Mistr, uložit. Píšu Praha. Praha verzis. Praha verzis. Tit. Tak bydlení tady super, doporučujeme. A bacha, ať tady někdo nevyjede. Dobrý, Jirko. No. Tak tady Plzeň byla taky dobrá. Jsi se zdámil? Asi. Vynuluju.
jsme tady, no. Na lomu. Je tam trochu díra. Trochu větší díra. Ale všem doporučujem. Jasný. Tak vole, už jsem zase klapen. Co? No, to je nedobrý. Hele, zvedneš. A už někam nejde, Míří. To je mráček, jo. Jirko, tak zase někdy. Kámo, díky. Byl jsem spokojen. Hlavně večer na pokoji, to bylo dobrý, když kamera byla vypla. Viď? Hele, super. Hele, tak dík, tak zase někdy. Teď se daří. Tak čau. Dobře, dojeď.